pouhopouhý člověče. Už mě opravdu přestáváš bavit. Brzy tě zprovodím z tohoto světa. Silou tohoto Mjolniru. Svého bratra Thora. Silou blesku. Stráže. Chci vás poprosit o jedno. Jmějte se jej a uvrněte jej do šatlavy. Ať může přemýšlet nad svými činy. Jakých hříchů se dopustil. Stráže nic? Dobrá. Pakliže tedy stráže nejsou schopni splnit rozkaz. Zprovodí mě z tohoto světa sám! Carlos tam má menší škrábanec pod okem. No jako, přežij to snad přežiju, každopádně žraloku. Tímhle skončil s úplně tím mrtkou, vole. Výborně, já už tomu nechci mít nic společného. Jo, ty se mnou nechceš mít nic společného, teď mě společného, teď mě píčofu do t... Víte co, OK. Můžeš si to OK, OK. Tak jo, žraloku, víš co tady ještě mám? Tak pojď, ber to na mě, já tě po mně. Dobrý, dobrý. Tak pojď. Kde je kamera? Tohle je žralok, přátelé. Ukaž mi to, prosím tě. Tohle je žralok, jo? Můžu to vidět? Ještě něco. Tady máme žraloka. Jsou tam jiné fotky, ale to by jsme byli strajknutí, což samozřejmě kleši neudělá. Ukaž mi to, můžu to vidět? No, tvoje latexová maska psa, co tady? Co, že počkej, takže tam je nějaká maska. Výborně, výborně, výborně. A tak dál. Tak mi tam, už, ukaž mi to, já to chci vidět. Mě nezajímá, co ty já to chci vidět, já nevím, co tam v tom telefonu ukazuješ. Fakt jdi do hajzlu. Tvrdíš, že tam nějaká latexová maska, je tam můj obličej? Není. Dokáže jsem to já. To tak jako, takže mám svolení to dát na sociální sítě? Dobří, mám to... mám svolení to dát na socky, na Instagram, na svůj Instagram. Na svůj Instagram si dávaj, co chceš, ale mě tam nezmiňuj. Mám svolení to tam dát, ty tvoje fotky. Já ti říkám, mě tam nezmiňuj. To je idiot, vole. Mám svolení tam ty fotky dát, kde si myslím, že to seš ty? Já ti říkám, mě někde zmíníš a už to fakt bude muset mít důsledky, protože to přeháníš. Ale právník, už to začíná. Já jsem neřekl právní. Ne? Ne. Řekni ano, řekni, máš svolení tam dát ty fotky. Dělej. Jak jsem ti řekl, je to tvůj Instagram, tam si můžeš dávat, co chceš, pakliže tam pod tím bude napsané moje takže jméno. Mám svolení. A nebude prokazatelný, že to budu já, bude to mít důsledky. A takže nemůžu, no, tady to vidíte, přátelé. To je jenom kdo by si myslel, já že. Já ti říkám, dávej si tam, co chceš, ale pakliže nebude prokazatelný, že jsem to já, tak to bude mít důsledky, protože dobrá, už tak, to přeháníš. Tak jinak, mám fotky žraloka, kde si roztahuje prdel, natahuje kulky a tak dál, mimo jiné. A to bych je chtěl teda vidět. Já to můžu někde zveřejnit, jestli chceš, tak ale potřebuji tebe svolení. Tak mi je ukáž. Ne, já je hodím na sociální sítě, jen potřebuji, abys řekl ano, abych z toho neměl právní důsledky. Tak mi ty fotky ukáž. Ne. Dobrý, takže víme, že to je on a ty fotky ještě tam má latexovou ty vole masku psa a tam dělá tady ty uchylárny, no. Ale ukázat to nemůžu, protože když mi nedá svolení, tak bychom mohli skončit u soudu. Prosím tě, latexovou masku psa si na hlavu může vzít kdokoliv. A ty tady tvrdíš, že jsem ty. Ale víš co, jdi do pí. To ty. Víš co, já poprvý životě ti řeknu tvoje postava, poprvý životě tvoje oči. Prostý slovo, jdi do prdele. Děkuju. No to je všechno, jdeme dál. Každopádně s tím okem jsi to fakt posral, vole, idiote.